Víte co? Prosím. Já vás já vůbec nebudu poslouchat. Kvůli vám já jsem prosím. V téhle situace. Koňu. Prosím, já bych měl nápad. Ano. Když si takhle skrčíte nožičky. Ano. Takhle nožičky. A na dně si skrčíte ručičky. Takhle ručičky. A na ně si dáte ten šáteček. Takhle šáteček. No tak vám bude teplo jako u maminky v díšku. Takhle já jsem celá přikrytý, no, to vás nenapadlo. Takhle by se shodli. Toňu, je mi teplo. Ty si opět prokázal svou moudrost. Ty Toňu, kde jsi se to naučil takhle krásně přikrývat? No prosím vás, pane králi, to já mám od svýho dědy. Ten mě to vždycky učil. Říkal, natahuj nohy podle toho, jak dlouho máš dechu. Toňu, no, ty jsi dobrý, muž na správném místě. Toňu, tebe já na zámku potřebuju. Tak jo, tak tebe pan král na zámku potřebuje. Potřebuje, ano. Budeš ministr. Toňu, hele, budeš ministr. Jestli si tady někdo všiml, tak už se rozednilo. Takže můžeme je, vidím, pane. No. Je, pane králi, a není zámek tu náš. Je to náš zámek, příště si vezmeme mapu. Toňu, pojď s náma na zámek, bude sebe ministr. Pane králi, já jsem si teďka zase vzpomněl na tu svoji ženu. Já ještě budu muset něco zařídit, ale slibuji, že na tu ceremonii přijdeme oba. Vem s sebou, Toňu, rád vás uvidí. Já jsem ministra sice špaře, když já jsem jí měl stejně rád, i když mi pořád nadávala, já bych si, že mě měla ráda i ona, ve skrytu toho jejího dřevěnýho srdíčka. Já zkusím ještě jednou jít za tou botou, přece jenom je to slušný člověk, teda bota. Stará boto, z mořský slávní, vynoše a splňme opravdu poslední a ústní přání. Splňk, boto, opravdu poslední, Toňu. Přísahám na pupy. Boto, dobře. Ta moje žena je teď spáře. No když spáře, tak spáře. Ale já jsem z toho smutnej, nebyla bys větší lásky a neproměnila jí zase z Erčiku, ale má to jeden háček. No. Já bych chtěl, aby to byla Erčika hodná a laskavá a ne zlá a hasenvá. Jejda, Toňu, ale to jsou velký kouzla. Já vím, ale ty jsi taková strašivovná bota. Tak víš co, Toňu, já to zkusím. Děkuji ti, Boto. Dvě a dvě a ty už jsi oholil? Aby jsi věděla, jak mě tohle se vásničky jde. A tak se Toňu vrátil ke své ženě hodné a žili v tom vzdáleném království spokojeně až do